Ciki, co děláš? Čau. Ten Ciki 101 balím do Kaplice. Do Kaplice, jo? Na motocross, co tam? Jo, jo. Petr Bartoš mě poprosil, jestli bych za něj nevyhrál veterány. Počkej, ty budeš do Kaplice jako závodit, jo? Jo, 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 půjdu závodit, protože už toho mám dost těch keců, že tady furt dělám jenom reklamu a že se masíruju. Takže teď jim to vám ukážu. On nepojede Bartolíny, ne. Veterány. Ne, ne, Peťa, tam má strašně moc práce ve stánku, očekávají tam strašnou tržbu, takže... Nebude stíhat obě jízdy. Nebude to stíhat, pojede jenom Openy a veterány prostě poprosil mě, no. Nerad to dělám, radši bych zajel druhýho fleka, ale prostě pro Peťu to udělám, když tam má ten biznis, tak se nedá nic dělat, no. Hele, dodělám tady něco na káře a frčím, ty vole, moc mě nezdržuj, kurva. Hele, Kaplice je taková známá těma svýma skokama, jeden na přesnost, jeden na srdíčko. Vole, Milouš, kurva, vole, nemáš skokama to? Vůbec na mě nechoď, ty vole. Moc dobře víte, ty vole, jsem cross jezdil, vole, skoky mi šly úplně jak hovado, ty vole, jsem neměl žádným skokem problémy, ty vole. Takže ten na přesnost pod startem tam musí... Na přesnost dám hnedka v prvním seznamováku na milimetr přesně. A ten tý rokle, ten myslíš pošleš, ten jak lice na srdce? Vůbec jste jak fotbalisti na srdce, ty vole, jednou se zdal na motocross, vole, tak to tam musíš poslat, ty vole. Takže to bys tam ani nijak nejel, jo, kdyby si... Ne, ty vole, pošleš jenom to tam. Tady ten skok mě tam láká, vole. Píče, ty vole. Tady nejsem jenom na ozdobu, ale že teď závodím. Jsem na jedničce, takže to něco dokazuje. Prej tady nějaký strašně dolnej skok, který jsem ani nepoznal, že tam nějaký je. Takže koukejte na mě. Chtěl zkracovat jako hodně, ty vole, Ciki 101 to dává ten jump, jak už tam není. Jde se na něj. Žádný problém. Žádný problém, kolej nekolej, jde. Ještě si to zkracuje, jo. Hajte se, ta červená mikina, co? No to je krásné. A je to letošní. Ne, ne, tahle ta velika, to je dobrá. Nebojte, počkejte. To říkáte na těch elegancích. To nevadí, ale to vůbec nevadí, to se opravdu podá, to je elastický.